Tak, nezávodní hlavu, to už všichni viděli. Je jako hotová, konečně. A tady bylo něco zajímavějšího, respektive co k tomu taky patří. Má tady jedno nezávodní sání, nezávodním karburátorem. A pro mě nejdůležitý je to bude fungovat. A jestli si o tom někdo myslí, že to je závodní nebo nezávodní, mně je celkem úplně jedno. Takže asi tak.